Takže já vás vítám u 6. dílu mého Minecraft Let's Play. Hrajeme Minecraft 1.7.2 a v posledních asi 3 dílech tady se mnou hrál i Xtreme, ale tentokrát to bude jinak a budu tady hrát jenom sám. Rozhodně to nemá žádný hlubší důvod, nesouvisí to ani tak s tím, že minule mě Xtreme naštval, protože díky němu, no, řekněme, hrál v tom i on svou roli, prostě jsem přišel o všechny věci. Ale prostě za prvý dneska tady nebyl, za druhý jsem říkal dopředu, že prostě nebude ve všech dílech a proto jsem se rozhodl, že to dodržím a udělám teďka takový kratší, ale pořádně nadupaný produktivní díl, kde se opravdu budu soustředit jenom na tvoření a ne na dělání blbostí, takže pro některý z vás to možná bude trochu nuda, pro některý z vás to naopak bude zajímavější, protože nevím jak vás, ale mě už to občas trochu štvalo, jenom věčný dělání nesmyslů, takže já si prvně udělám základní potřeby, jako kdyby jsem byl v nějakém prvním díle, protože prostě jsem o všechno přišel. A já si nejsem jistý, jestli tam v tom byl i diamantový krumpáč nebo jenom železný. Doufám, že jenom železný, ale nejsem si teďka jistý, možná i dia. Fakt nevím. Takže takhle. Naštěstí teda zásoby byly v truhlách, takže o to jsme nepřišli. A Xtreme má ještě věci u sebe, no jídlo. Máme jednu bramboru, nice. Takže všechny záložní stejky sežral Xtreme, jak tak koukám. Protože jsem si pamatuju, jak jsem tam ještě ručně griloval tady stejky. Do případu, no, já jsem si říkal, že tady byla dřív postel, on si akorát jich s tím přesunul a už jsem si myslel, že mu zmizela. Což vůbec nevím, jak by se stalo. Teďka bych chtěl říct ještě informace nějaký, takže samozřejmě jsem si všimnul, že vlastně tou dobou, co se na to díváte, tak už to možná bylo 1000 odběratelů, možná ještě ne, každopádně aktuálně to je 995 odběratelů a jde to čím dál tím rychleji, protože prostě asi ty lidi, když vidí, že to je blízko tisícovky, tak je to víc motivuje, aby ten odběr dávali, protože prostě v posledních dnech to stoupalo čím dál tím rychleji, jak se to blížilo k tisícovce. O to tolik nejde, prostě vím, že to tak je a určitě chci udělat nějaký pořádný speciál. A ještě nemám úplně vymyšleno, jaký ten speciál bude. Určitě nějaký bude a budu se snažit udělat ho opravdu výjimečný, protože 1000 to je, myslím, že asi nejvyšší hranice, která má samý nuly a jednu jedničku, kterou kdy dosáhnu, protože dost pochybuju, že bych v životě dal 10 000. A proto to bude asi jeden z největších takových milestoneů v mojí tvorbě na YouTube. V posledních dnech jste si asi mohli všimnout, že opravdu těch videí nebylo moc, protože prostě ani tak ne, že bych neměl doslova vůbec čas. To není ten hlavní problém, ale prostě ta škola mě tak vyčerpává, že když už potom jsem doma, tak jsem naprosto vyčerpaný a rozhodně nemám energii na točení a nevím, co točit často. Jo, hlavně prostě jsem vyčerpaný z té školy, jo, je to prostě zlý. Já jsem chtěl udělat tady upgrade, teďka upgrade farem, ale zjistil jsem, že nemám vůbec žádný písek a nemám čas teďka ho jít těžit. Protože ani tak ne z důvodu délky videa, to klidně můžu stříhnout, jde tedy o to, že nemám čas, protože už je docela pozdě. Tak nevím, jestli bych chtěl něco natěžit a ještě vypálit, abych to chtěl použít tady na prosklený výběhy. Já tady můžu pokácet tuhle břízu, protože pravděpodobně tady se bude stavět dřív nebo později. Takže to tady akorát blokuje a hlavně nemám dřevo, takže to je vlastně takovej dvojproduktivní věc. A když už jsme u toho těžení, tak toho můžu natěžit víc a udělat tady aspoň dřevěný ploty kolem obilí a nějak to tady hezky zaopatřit. Zkusím tady si taky někde, jo, si skočím tamhle pro hlínu a trošku tam ještě budu zrovnávat povrch, no a potom upravím ty farmy, možná vymyslím ještě něco dalšího, to uvidíme. Co jsem to chtěl? Hlinu. Hlina. Tak jo, možná jsem to vzal zbytečně moc. No, každopádně tady asi zadělám to jezírko nahoře, ne tohle, ale tady to nahoře, protože tady docela blokuje místo a to není nic dobrýho a zase mi začalo praskat v uchu, což už se mi někdy při natáčení stalo, asi to je nachlazení, protože mám zahleněný uši, teda nos a on ty nějaký ty nosní cesty a ušní cesty, je to nějak propojený, takže to s tím skoro jistě souvisí. Takže se mi hůř mluví, ale budu se snažit to ignorovat, i když to není moc příjemný.
Taky jsem to asi říkal v minulém díle, ale někdy až na konci, tak ono teďka to už je stejně jedno, protože už tohle taky není začátek videa, ale můžu to zopakovat, že natáčení remasterované verze seriálu Pomsty za diamanty, která bude vlastně ve formě jednolitýho filmu, bude udělaná v nejlepší kvalitě, a to nejenom audiovizuální, hlavně tematický, prostě dějový, celkově zpracování chci zvládnout o dost líp. No a mělo, už jakoby jsem říkal, že se na tom pracuje, což je pravda, ale zřejmě začneme na novo, protože máme zatím natočeno jenom hodně málo a zatím jsme se nedostali dál a teďka se ukázalo, že už dost brzo vyjde jedna dost revoluční verze realistických stínů, shaderů od Sonika, takže jsem se rozhodl, že když už jsme čekali tak dlouho, tak počkáme ještě chvíli, aby jsme to měli s těma novýma shaderama, který by měly být naprosto bombastický. Takže myslím, že to by za to stálo. Takže tady jsem to takhle nějak zarovnal, vlastně jsem tady zničil celý jezírko. Je to tady nepraktický, tady to je vlastně místo, kde bude jakoby se nejvíc rozšiřovat to naše území, ženy, farmy, všechny stroje, prostě úplně všechno, takže bude dost praktický, kdyby prostě, jo, ještě budu potřebovat hou a tohle. Takže bude dost praktický, kdyby se to tady uvolnilo. A já jsem chtěl udělat hou. To bude asi stačit kamena, možná si udělám jednu do zásoby, protože tady v tomhle díle budu používat hou víc než dost, taky si udělám dva kýble. Tak. Tady si někde na... Sakra, já jsem si zničil, to je zrovna teďka potřebu boru. Oh. Mohl bych vám taky teďka říct, že mám v plánu jeden dost zajímavý projekt, takový pokus, když už jste to vy, tím myslím lidi, kteří se dodívali až takhle daleko do náhodného dílu Let's Play, tak to znamená, že se asi na mě díváte aktivně, tudíž vás považuji vy, co se na to teďka díváte, za docela věrný fanoušky, tak to řeknu vám. Ten projekt se bude týkat pokusu o cover jedné písničky, kterou jsem náhodou nalezl na netu. I když to není přímo styl hudby, který já normálně poslouchám, tak se mi to dost líbilo a hlavně má to takovou stavbu celý té skladby, která se doslova nabízí k tomu, aby se na to udělal takový ten stupňovitý cover z různých stop prostě, který jakoby, že víte co, jakoby, že nahraju prostě jednu stopu, třeba jeden nástroj, potom druhou, pak to jede prostě do sebe ty stopy a přidávají se další a ta písnička k tomu, no nebudu říkat, která to je, ale pravděpodobně se o to pokusím. Prostě protože jsem tak trochu multi-instrumentalista, tudíž to je pro mě docela no problém. Jo, tady to takhle asi teďka jsem o ně pošlapal a tak podobně, ale to nevadí, protože tady vlastně stejně teďka dost poškodím, protože tady to úplně oddělám. Já jsem se rozhodl, že to tady předělám, aby to tady nějak vypadalo, on to tady bylo takový jako, nemělo to přesně daný hranice, bylo to prostě nedokonalý, takže tady někde, tady nic nebude, tak tady si uděláme nekonečný vodní zdroj. Teďka jsem to pokazil, protože jsem omylem zničil jeden blok, teda jeden kýbl. Tak, ježiš, kaktus. Tak to tady nalejeme. A udělám tady, vlastně to chci rozdělit hlavně na vlastně brambory s... brambory a mrkve a zvlášť potom tam dát obilí. Takže vstup bych nechal naproti, ať je to symetrický, takže tady to je takhle jeden blok a tady už je plot. Takže to dáme takhle. Teďka potřebujeme nějaký dřevo na ten plot, já jsem koukal, že v truhlách dřevo není, tak tady zničím tyhle ty podivný břízy, které jsou podložený blokem hlíny, který vůbec nevím, jak se tady vzali, proč se tady vzali, kdy se tady vzali, kdo to zapříčinil, řekl bych, že to může extrém, protože já si nepamatuju, že bych to dělal a samo to tady takhle asi nevyrostlo. A vůbec nevyrostlo takhle na bloku, je to nepraktický, vypadá to divně. Já tady vezmu teda nějaký ty birch saplings a to nějak zasázím. Ještě vezmu tady tuhle tu, protože se mi to prostě nelíbí na těch blocích, ale hlavně potřebujeme teďka hodně dřeva na ty ploty. Takže si tady hodím tohle, udělám ze všeho tohle a teďka z toho ještě udělám tohle a ještě tohle. Tak uvidíme, kolik nám to hodí, ale řekl bych, že to nebude žádná sláva. Oni dávají nějak, jo, dva, no to je teda, to je dost málo, ale OK. No, uvidíme.
zatím dělat, ježiš, já jsem blbej, já vlastně potřebuju udělat nějaký dvířka. Oni možná nějaký jsou vyrobený tam a možná i nějaký ploty, ale než bych tam došel, tak já můžu tady hodím sapling, tady pokácím ještě jednu břízu, když už tady kácíme jenom břízy. Samozřejmě dojde zase někdy i na duby, nebudu tady nějak diskriminovat břízy. Oh Jesus Christ, jak jsem se dostal k tomuhle tématu diskriminace stromů. Myslím, že už opravdu čas bych šel spát, protože už melu nesmysly, ale ono to možná bude trochu vtipné, tak kdo ví. Tohle to si vezmu. Jinak, co se týče těch 1000 odběratelů, tak forma toho speciálu bude minimálně z části tvořit, vlastně bude, ten speciál bude minimálně z části tvořen vlogem. Takže se můžete těšit na to, že uvidíte, jak vypadám, protože asi to vlastně nikdo to o tom takhle nepřemýšlel, ale vypadám dost jinak, než jsem vypadal vlastně na jakémkoliv dosavadním vlogu, protože jsem si tak trochu nechal narůst dlouhý vlasy. Respektive, jestli si vybavujete někdo nějak poslední vlog, který byl někdy informační, někdy v červnu, možná, tak nějak, tak tam jsem měl prostě celkem normálně dlouhý vlasy a od té doby jsem nebyl u holiče, a takže mám už docela dlouhý vlasy, vypadám prostě dost jinak. Vůbec nevím, proč jsem to říkal, koho to zajímá, který vypadá nějaký neznámý 1000 odběratelový Minecraft Let's Player, ale to je jedno. Když už se na mě díváte, tak by vás to zajímat mohlo, a já myslím, že mám dost nahlas zvuky, takže si je takhle slyším. Co se týče editačního programu, možná víte, že teďka je to takový všelijaký, prostě chvilku jsem používal trial verzi nějakého Movie Studia od Sony, chvilku jsem používal něco úplně jiného zase, já už ani nevím. Každopádně vypadá to tak, že si to studio koupím, ale zatím ještě k tomu nedošlo a do té doby zůstanu asi u Movie Makeru, protože mi nic jiného nezbývá. Jinak když tak tady budu komentovat už teďka, co dělám tady. Jo, vlastně jasně, já jsem odendal vodu a ono to začíná odmírat. Tohle musím udělat. A začíná se smívat, takže se půjdem co nejvíc vyspat. Já to tady nakonec vlastně protáhnu až sem ten plot, nebo takhle by to stačilo. Ježišmarja. Já to protáhnu takhle, protože potřebujeme určitě tady toho hodně a tohle bude vlastně co? Tohle bude obilí, nebo já ani nevím. No, půjdeme se vyspat, ráno moudřejší večera, jak se říká, takže až na to líp uvidím, tak bych to mohl líp vymyslet, což nedává žádný smysl, ale prostě se jdu vyspat. Jo. A taky bych tam nechtěl zakomponovat dýně, takže když o tom tak přemýšlím, tak do třetí se všeho dobrýho to vrátím na původní pozici, protože vlastně tady bude jenom obilí, takže nemá smysl to dělat nějak extra velký, protože to obilí asi bude potřeba jenom nakrmení a na jídlo se vyplatí spíš pěstovat ty mrkve. Po případě třeba potom melony, až někde najdeme. Myslím, že od toho updateu se dá najít v džungli, takže džungle není zas tak vzácená, takže by nebyl asi problém najít melony dřív než normálně. Nebo dřív než v dřívějších verzích. Tak co myslíte, stačilo by takhle velký pole na obilí? Občas se prostě ptám, jsem úplně retardovaný. Já se si vůbec nevšiml, že se tady snažím dělat symetricky vstup a udělal jsem ho úplně nesymetricky. No to si děláte srandu, jak se mi tohle povedlo, sakra. Takže samozřejmě to mělo být takhle. Skoro se mi to až nechce věřit, protože jsem přesně si musel všimnout takovýhle zásadní chyby. Je to jedno, ale já nemám žádný torče, no to je taky jedno. Tak tady to asi zaříznu společně s tím kravským výběhem, aby to bylo aspoň v tomhle ohledu symetrický. Tady to nádherně vlastně vychází, tady jsou tři, tady jsou čtyři, no není to úplně rovnoměrný, takže aby to tvořilo aspoň určitý dojem rovnoměrnosti, tak tady dám takhle dva široký to jezírko. I když to vlastně není praktický žádným způsobem, tak já jsem hrozně háklivý na symetričnost naprosto čehokoliv.
Takže prostě to takhle udělám a koukám, že tady mám hrozně málo semínek, takže tady zasadím tohle a pak to nechám růst a postupně to rozmnožím, protože jsem to tam předtím celý pokásil, když to nebylo zralý. A tady to potom zadělám leknínama, máš nějaký seženu, což vlastně není problém, protože tímhle směrem je bažina, jak jsem zjistil v minulém díle. Fajn, tak teďka bychom se mohli vrhnout na tu podstatnější farmu a to je mrkvo bramborová farma. Tady prodloužím cestu, necestu. Proč jsem řekl cestu, necestu? Ok, už je fakt čas jít spát. Nebo se aspoň nějak směřovat k tomu. Never mind. Tady vlastně bude portál, k tomu povede cesta, řekněme nějak tady, takhle by se to mohlo napojit. To teďka řešit nebudu, řeším to, jestli tady ještě může vejít někde taková ta farma, o které jsem právě mluvil. Tak ať to tady máme úplně rovný, takhle. No, tady je dost místa vzadu zatím, ale to není úplně pravda. A nebo že bych vlastně udělal tu obilnou formu jinde, tady to by bylo. To ne, to je divný. Uděláme to. Já nevím. Tady nebudu takhle sázet břízy takhle blízko, protože to tady stejně potom budu zarovnávat a vykopávat. Vešlo by se to, ale jo, vešlo. A tady pokácím tenhle strom, protože se tady moc nehodí, pak ho tam když tak můžu zasadit znova, kdyby se mi tam nakonec. Jo, on už ho tady extreme, tady takhle tohle vyparádil, ale to je mi celkem, no, však víte kde. A proto, ježišmarja, tady vlastně nejde vést cesta, když je to tady z kopce vedené. Oh, shit. What shall I do now? Ježišmarja, tak já to můžu udělat takhle. Tady bude vlastně ta cesta, která povede k tomu portálu a vodní, jakoby tam bude odbočka. Což docela dává smysl. Žádný smysl to nedává, ale mohlo by to tak fungovat. Tady dost zařízlý, což se mi skoro až nelíbí, ale co si s tím počneme, že jo? A já si musím vykraštit tady další placatý šutry. No teda na to, že jsem si dneska říkal, že vyloženě nemám náladu na natáčení, tak jsem se asi trošku mýlil, protože zatím mi teda, jak se říká, jede huba, až to není hezký. I když se to vlastně možná ani neříká, to je jedno, ale já to možná říkám. Takže vlastně to je docela dobře, že jsem nakonec šel dneska točit, protože i když nedokážu posoudit, co to říkám za nesmysl, jestli to je vtipný, jestli to má nějaký smysl, ale tak dokážu si ještě všimnout toho, že vlastně něco říkám, což se často třeba nestává v nějakých videích, což je vlastně špatně. Tak. Tady povede takhle druhá cesta, k tomu portálu vlastně, jakoby hlavně, ale tady bych takhle mohl na to napojit tu druhou farmu, já vlastně už mám docela málo fancy, což není taky moc pěkný, ale to je jedno. Jo, a jak to tady vymyslet? Tady to asi bude. Ježiš, to bude nesymetrie. Oh, fuj. Tak, do 50 všeho dobrého. Tady to posunu o jeden blok, ať tady to je jakoby symetrický a zároveň se tady uvolní víc místo pro mrkve. A všichni budou hrozně happy. A tady to vlastně nemusím zašlapávat, ono se to zašlape samo, když tam dám plot. Ušetřil jsem ti dva ploty a všichni jsme happy ještě dvakrát tolik. Jo, a teďka tady to povede tudy, tudy. No. Teďka nevím. Aby to nebylo takový moc stísněný tady ten prostor, takže tady to chci takhle trošku zarovnat. A tady teda bych to takhle protáhl až někam dozadu. Ještě kolik je hodinou, už bych pomalu měl končit tohle video. Tady. Jo, tady dozadu. Takže. Well. Tak. Tady bude takhle vstup. Ale tohle asi nebude stačit. Nebo bude, když tak to můžeme potom někdy rozšířit. A nebo tohle bude jenom na mrkev a na brambory to uděláme jinde, což asi bude nejlepší, protože prostě.
Jo, tady vlastně budu moc zmenšit jezírko, aby to zůstalo symetrický. Tak, nádhera. A tady teďka budu muset vypočítat, kam se nejlíp to, kam nejlíp dát jazérko. Raz, dva, nic, jeden, nice, tady to vychází, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři. Tak co to dát tady, já nevím, jestli by to teda zavlažilo všechno, ale mělo by. A podle mých bláznivých myšlenek by to bylo i, oh shit, symetrický, tak to vyzkoušíme. Tady zasadím kopec mrkví. A samozřejmě bude leknit na té vodě, až budu mít čas ho sehnat, ale teďka to tak asi nepůjde. No. Doufám, že tohle bude dostačovat pro naše, pro náš hlad. Případně to tady tenhle ten uřízlej roh ještě doplním, nebo to rozšířím do nějaký strany, nebo to rozšířím na úkor tady toho pole, nebo no. Takže tohle asi bude všechno pro tenhle díl. Nebylo to nic zas tak zajímavého, ale tak vybavuju si, že jsem něco říkal průjem tohle videa, tak snad to bylo něco aspoň do jistý míry smysluplného, nebo aspoň jakkoliv zajímavého, už si to nepamatuju vlastně. Fajn, tak to je asi všechno, já si tady nějak udělám pořádek, tady možná ještě udělám nějaký detaily, budu těžit stromy, těžit nesmysly, s Xtreme budem těžit všechno možný. A hlavně doufám, že už si na to občas taky najdu čas, tady můžu na závěr jako zlatý hřeb dodělat cestu až k portálu. Což není vlastně vůbec nic zajímavého, ale jako zlatý hřeb by to posloužit mohlo. Já jsem takový hrozný perfekcionista, takže já tady dávám většinou dva bloky. Tak a náhodně to vyšlo. Takže máme cestu až k portálu, tady luxusní pole. Luxusní cesty, no co víc si přát, ještě můžeme pomnožit tady krávy ze zbylého obilí, to jsem neměl, měl jsem to vyndat až tady, aby mi nevylezly. Tak, láska zadarmo, no užijte si to. A stále to ještě dostanu XPčka, nice. Nice, vypadni, já jdu otevřít dveře, vypadni. Nice. Takže to bude asi pro tenhle díl všechno, můžete zanechat komentář, můžete dát like, samozřejmě v příštím díle bude na 95% zase Xtreme, takže nemyslete si, že bych se na něj vykašlal, i když občas na to mám docela chuť, když dělá nějaké blbosti, ale to je jedno. Taky můžete dát odběr, pravděpodobně tohle dobou už mám 1000 odběratelů, nebo těsně pod 1000, a pokud mám těsně pod 1000, tak mi úžasně pomůžete, když vlastně dáte odběr a budu mít 1000, i když vlastně mi to nějak moc nepomůže, vlastně mi to pomůže v tom, že pravděpodobně se mi podaří získat partnerství, což mi trochu rozšíří možnosti na YouTube. A co si budem povídat, samozřejmě z toho asi kápnej pár korun, ale rozhodně nic velkého, co jsem to tak počítal, tak to zdaleka nedosáhne ani poloviny mýho současného kapesního. Takže si to doufám dokážete aspoň zhruba představit, samozřejmě nemůžu říkat žádné částky, ale prostě není to nic důležitého ty peníze, protože to je opravdu jako, že možná asi tak jednou za rok budu moct koupit nějakou menší vychytávku na natáčení a tím to tak hasne. A spíš tam budou asi i pár nových možností díky tomu. Takže rozhodně říkejte, a on to bude dělat pro peníze. Nebudu, věřte mi, že ne, protože z toho fakt skoro nic mít nebudu. Tak jsem snad řekl všechno, už jsem tady mluvil hodně, až to není dobře, tak se mějte a už jsem říkal jasně odběr, like, komentář, no však to znáte, jestli jste dali dislike, nezapomeňte napsat proč, protože by mě to moc zajímalo, abych věděl, co mám zlepšit, takže nazdar.